Ahoj lidi, takže dneska si ukážeme, jak si vybrat jojo, nějaký prostě pro začátečníky, pokročilí to už budou vědět, že jo, tím už to je trošku jasný. Takže na Google, nemám moc rychlej počítač, promiňte. Na Google si napíšeme adresu sousny.cz .net sousny.net a vyjedeme na tu stránku. Je to v Praze 2 Vladově 5. Já už tam byl. A vyjede nám tahle ta stránka v Sousny. Takže tady je e-shop. A dáme třeba Jojo Factory, já nevím. No, teďka mi naskočilo tohle. Dáme třeba Jojo Factory nebo Duncan, nebo něco takového. A podle mě začátečnický jojo je třeba, já nevím, Fast, třeba, nevím, Velocity 2.0, různě, Loop, Monsterko, ne, tak ten Fast, natáčím to mobilem, takže ten Fast má návratový systém, že se vrací do ruky. Počítač blbej. No, tady vidíte ten návratový systém, vidíte? Tak kdy? A díky tomu se to vrací do ruky. Jo. Takže vám ukážu jedno video, třeba se vám bude líbit. Tak to bylo ono. No a čau.